Nazdar bando, já vás vítám u novýho videa. Vypadá to, že rok 2020 nás pěkně testuje. Každopádně i v těchhle těch dnech se dějou super pozitivní věci, o kterých se ale mlčí. No a od toho je tady Strejček společně s Forbesem a my se jdeme podívat na zprávy, který vám určitě zlepší den. Pitná Ganga. Ganga je největší indická řeka a pokud jste ji někdy viděli aspoň na obrázku, tak vězte, že ta voda je pěkně hnusná. Každopádně i tady zasáh koronavirus a nebojte se, je to jediná zpráva, která má s tím něco společného. A díky opatřením indické vlády, která mimo jiné například zavřela všechny továrny, které do téhle řeky prostě vypouštěly splašky, je voda v Gange pitná. Ta byla naposled pitná v době, kdy vaši rodiče ještě ani nebyli naplánovaní. Kromě toho, že na první pohled je tahle řeka čistší, tak se do ní vrátily i ryby a živočichové. Poslední ať zhasne, Rakušáci. Do nás do Čechů furt jedou ohledně toho, kde vyrábíme naši elektrickou energii, ale co se těmhle s těm klukům rakouským musí nechat, že nepijou víno a nekážou vodu. Rakousko totiž zvládlo udělat něco, co drtivá většina států si ani neumí představit. Zavřelo všechny uhelné elektrárny, teda minulý měsíc zavřeli tu poslední. Navíc mají plán, že do roku 2030 chtějí veškerou elektrickou energii v Rakousku vyrábět jenom pomocí obnovitelných zdrojů. Dobří orly se vrací. Nad Anglií se objevili dravci, který mají rozpětí křídel až 2,5 metru a naposled tam byli vidět v 18. století. Na počátku 20. století kvůli nelegálnímu lovu tyhle ty dravci málem vyhynuli. Ale díky záchranářským projektům Foresty England a Roy Dennis Wildlife Foundation se opět vracejí. Tyhle ty záchranářské projekty mají za cíl, že do 5 let by se nad Anglií mohlo prohánět, nebo spíš prolítávat, 60 těchhle z těch obřích orlů. Recyklační enzym. Možná už jste přemýšleli nad tím, co se vlastně stane se všema těma plastama, které jsou úplně všude po celé planetě a zamořujou naši krásnou zemičku. No, tohleto stejný si taky říkali francouzský vědci ze společnosti Carbios, který dosáhli docela dobrýho objevu. Vytvořili totiž bakteriální enzym, který dokáže plastovou lahev rozložit během několika hodin, a ne jako příroda během několika set let. Co je ale ještě zajímavější, tak kromě toho, že dokázali vyvinout tenhle ten enzym, tak on ještě umí to, že jak rozloží tu lahev, taky dokáže redukovat na takové chemikálie, ze kterých se pak dají vytvořit nový lahve. Dosavadní mechanický recyklování, který funguje po celém světě i tady v České republice teďka, tak dokázalo recyklovat lahve jenom na horší materiály, jako klobouček dolů. Vědci našli slibnou planetu. No, kdybychom to tady přece jenom posrali, tak vědci našli hodně slibnou planetu, která je jenom o trošičku větší než naše planeta Země. Jmenuje se Kepler-1649c. Nachází se zhruba nějakých 300 světelných let od nás a je v takové vzdálenosti od své mateřské hvězdy, že na ní teoreticky může existovat život. Plné Galilejské jezero. Největší sladkovodní jezero v Izraeli 30 let ustavičně vysychalo a všichni si mysleli, že z něj už nakonec bude jenom suchá placka. Jenže za poslední 2 roky se situace obrátila, a to díky vydatným dešťům, který byly v Izraeli loni a letos. Teďka je to jezero úplně plný pitný vody a dokonce z něj můžou vyčerpat tolik vody, že by mohli zachránit vysychající mrtvý moře. Solární rekord. Nad celou střední Evropou máme krásně, a to svědčí solárním elektrárnám. V Německu dokonce jedna taková vytvořila světový rekord, kdy za jeden jediný den dokázala vyprodukovat 32 GW solární elektrické energie. I Německo jde cestou zelené energie a tvrdí, že do pár let by energie z obnovitelných zdrojů měla tvořit až 80%. Ještě loni tvrdili, že by to mohlo být jenom 40%. Ozónová díra? Kde? Velká ozonová díra, která se objevila nad severním pólem nad Arktidou, se zavřela. A nemá s tím společného nic koronavirus. Hlavní příčinou jejího vzniku bylo mimořádně silné proudění větru ze západu. Kvůli tomu vzniknul nad severním pólem vír vzduchu, který se ale teďka začal rozpadat. Český objev na Borneu. Možná si řeknete, že zvířata nebo rostliny, které se daly objevit, už jsme objevili. Ale není tomu pravda. Dva olomoučtí přírodovědci pátrali po úplně něčem jiném na Borneu, ale čirou náhodou objevili dva nový rostlinný druhy. Konkrétně to byly dvě hvězdnatky. Jednu pojmenovali hvězdnatka korunovaná a druhou hvězdnatka zdobená. Hraní nových her bez nutnosti nákupu drahýho herního počítače. Ohledně této super služby, kterou vám teďka rád představím, mě oslovila firma Boosteroid. Stejku?
Rád bych vám tady ukázal nejlepší web s hrama na světě. Nechám vám odkaz v popisku. Každopádně se jedná o boosteroid.com, platformu cloudových her, který vám umožní hrát nejnovější a nejúžasnější hry bez toho, aniž byste si museli kupovat výkonný počítač nebo upgradeovat třeba svůj starý. Na mobilním telefonu dokonce můžete hrát počítačové hry pomocí ovladače nebo si zahrát na počítači, dokonce třeba i na 7letém notebooku nebo Macu. Jsou tam nejnovější hry. Jediný, co pro Boosteroid potřebujete, je stabilní připojení k internetu, myš, klávesnici nebo ovladač. Nejlepší na Boosteroidu je, že vás to stojí jenom 9,89 eur za měsíc, nebo si dokonce můžete předplatit na rok za 49,89 euro. Pokud teda spustíte hru, která má třeba velký požadavky, bude to pro váš počítač stejně lehký jako přehrávání videa na YouTube. Když hráte Boosteroid, tak nemusíte nic stahovat ani instalovat, jenom se stačí přihlásit, dvakrát kliknout a jste ve hře. Takže se teďka zaregistrujte a můžete si vybrat měsíční předplatný nebo jeden z výhodných balíčků v trvání 3, 6 nebo 12 měsíců. Tak klikněte na odkaz v popisku a připojte se ke mně na službě Boosteroid. Stejku, je to tvoje. Díky Stejku. Ztratili práci? Teď sázej stromy. Pakistánská vláda se rozhodla, že s nezaměstnaností bude bojovat po svém. Už před 2 roky řekla, že bude bojovat s klimatickou krizí, ale lidi ne a ne pomáhat. No ale jelikož se teďka zvedá nezaměstnanost, tak se pakistánská vláda rozhodla, že otevře 63 300 nových míst na sázení stromků. A hned se zaplnili. Jenom letos by tihleti zaměstnanci měli vysázet 50 milionů stromů. Karetí líheň. Na opuštěný brazilský pláži vedle města Paulista se vylíhnulo 97 malinkých karet, které jsou ohroženým druhem. Jelikož v Brazílii teďka na pláži nikdo nechodí, tak si málem nikdo ani nevšim tohoto přírodního zázraku. Jenže shodou náhod v ten samý moment, kdy se tam vylíhnuly tyhle želvičky, tam bylo i pár vládních pracovníků, tak je vyfotografovali. Vídeň bude v létě cool. Rakouská metropole se rozhodla vybudovat v Esterházyho parku takzvaný cooling park. To znamená park, ve kterém budou prstence, které budou vyrábět vodní mlhu. Možná tyhle osvěžující vodní brány znáte z nějakých festiáků. Vídeň jich tam ale udělá tolik, že okolní teplotu sníží o 6 stupňů. Od toho si samozřejmě slibují příjemnější život v horkých měsících, kdy hlavně staří lidé trpí na to úmorný vedro. Osvícená škola. Učitelka Jitka Hněpsová ze základní školy v plzeňských Štěnovicích si všimla, že když se rekonstruovala fasáda budovy, tak tam zanikly přirozený hnízdící dutiny pro rýse a jiřičky. Rozhodla se teda věc řešit a přemluvila i ředitele. Takže škola pořídila 20 hnízdících budek pro rýse a 20 pro jiřičky. Tak paní Jitko, do Štěnovic vám posíláme zlatýho bludišťáka. Já vám děkuji, že jste si podívali na tyhle ty super pozitivní zprávy. Doufám, že vás nabily pozitivní energii. Pokud jo, tak budu moc rád, když hodíte like. Tady se určitě podívejte na další videjka, taky se mrkněte na službu Boosteroid. Kdybyste mě chtěli ještě víc podpořit a stát se členama naší takový užší bandy, tak se můžete přidat buď to v popisku videa, nebo v kolonce připojit se. Mějte se krásně a ahoj.